Zajď se tím do ammunitionu pro náboje. Půjčíš mi auto? Mhm. Jenom který klíče jsou hodně asi tyhle. Kolik nábojů potřebuješ? Dost. Ok, vezmu. Vem rovnou třeba 10 koma, tak já ti pošlu prachy na to. Lupínek je zlej pejsek. Kam jede? Jede pro náboje. Jo, aha, ok. Vůčku, jo? Jo. Chvílečky. I ten piškot teda. Pojď sem, piškot. Piškot. Chceš kokino? Kokinko. To je svině pes. Mám ho. Zmrda. Neposlouchá vůbec smrad. Musíš si... Sedni, more. Ne, debil. Dobrý den. Kupnoušky. No tady... Eli, máš tady tu Bahamu? Ty Bahamy. Mám jich 9 bárny. Kde je ta ženská bláznivá? Vydržte tady. Máš je tady, pane. Zdravím. Dobrý den. My jsme domluveni na ten pátek, že? Jo, jo. Od 7. Jo, dobrý přesně den. Tak. Jo, od 7, dobrý. Máte otevřenou? Máme zavřenou, bohužel. V kolik máte tu svatbu? Tak můžeš obsloužit, ne? Když jsi tady. Jo, naposledy jsem někomu vařil wafle a spal jsem, takže teď já nebudu. Ach jo. To nevím, kolik máš tu svatbu v pátek? No, přemýšlím, že to uděláme okolo tý pátek. Pište? Takže v 7 už by nemusela být svatba, ne? To už bude nějaká afterparty v Bahaměči? Jo. Jo, dobrý. Tak od 5 do 7 bude mít svatbu. Jo, tak dobrý, tak to stihnu. Když si to všechno nachystám do toho futraku předem. Okay. Dobrá, no. tak s námi můžete počítat, já tam budu. Furt se snažil odpěknout tvoje auto. Teda 26. první. Kde? 7 hodin. Kde? Jo. A kde mé auto? Prývo, už jsem ho zmlátil. A kde mé auto? Jako mám já přece, v ammunitionu. A jo, vole. Bude tam vyhrazený místo? Jo. Jo. Tak no, jo, hladíček, že? Myslím, že prostě, dáš mi na jíst, prosím. Půjdete na bar. No takhle. Já, tak mně je to jedno, jako... jak chcete vy, jako. Čet, a proč vadí, že mluvíš na vysílačku, mrdávám? Kamo, vy jsou úplně jeblí, vole. Kamo, to, že máš vysílačku, neznamená, že on uděláš nelegál, vole. Ono by to bylo docela velký bar. Takže třeba půlka by byla jenom pro nás na ten alkohol a tu druhou půlku jsme nechali vám na to jídlo. Tím, že byste tam dali pak cedulky, že u vás nedává jídlo. A tak já to tam pak nějak předem nachystám a... Jo, tam v pátek budeme už jako pracovat, si myslím, takže... Jako kdykoliv, můžete si vlastně říct, kdy tam budete chtít připravit, protože tam pak máte tu svatbu, takže od 5 se mi to tam bude připravovat, nebudete, to asi hádám. To asi ne, ale tak já bych si to když tak naložila ještě před tou svatbou do auta. Je to moc dobrý. Do dodávky a pak bych to tam rychle hodila. Jo, to by se nám určitě pomohli. A není problém. Jo. Kde je kulohry? Kde je kulohrys? Já nevím. Kulohrys? Ty auto schovat, je tam všechno. Počkej, tady bude bez tak. Našli jste ho? No. Já myslím, že tady je dír. Já ho nemůžu vyndat. Já se zasek. Jo. Zasek. Bardy. Bardy. Ale dík. Ty jsi žereta. Kurva. Lásko. Nebylo by to špatný, ale asi nemusíte. Lásko, Bardy si navsekl no, tak ty díře pro kočky. Bardy, jo, jo, se to tady vole. Ano, dejte mi ještě prosím 10 minut. No, já vám musím teď něco říct. Nám se stal takový problém, takzvaná anomálie města, doufám, že chápete. Bohužel, teď vám nemůžem dodat těch 20, pokud by to šlo přesunout třeba na zítra. Zítra nemůžu, bohužel. A tak kdybyste když tak mohl? Pátek. Tak to by šlo. A jako, jako omluvu za to, že jsme to takhle, že jsem to jakoby takhle dosral, když to řeknu, tak to budete mít za 900 tisíc, jako omluvu. Dobře, tak jo. Jen tak ještě se chci zeptat, ohledně, neznáte někoho nebo neměl byste třeba zájem, máme dostupný teď 2 tlumiče na dlouhou zbraň, pokud byste měli zájem. Za kolik? Někoho neznáte. Za kolik? Za... dejme tomu... Za jeden? To je píče drahé jak cip. No, poslouchám. No, já jsem to říkal, 300 za jeden. 300 za jeden, tak já to proberu s někým, kdo by o tom mohl mít zájem, jo? Dobře. Tak zatím. Zatím, díky.
jsem vevnitř. No hele, Barney, máš tam 9 těch kombatek a nějakých 60 krabiček nábojů. Okay. Navíc jsem už neměl. Jo, okej. No hele, pojďte se převlít, ne vlastně ne, ty bochečky budem kupat až pátý do prdele, tak nic dneska. Půjdem do tý Bahamas a aspoň ožrat na tu... Akorát půjdu zkovat ty bochečky. Jo. Vy pro ty zbraně nejedem? Náš pátek. Casey je ve městě, nebo není? Casey ten je retard. Ne. Ik. A se jaký převlíknu? Taky no. Potřebuju to, si jet pro dodávku, můžete mě někdo odvíst? Vezmeš Lupina. Já tě nemůžu vědě. Teď. Já nevím, kde je zás. Tak ho zatím najdi, já jdu pro dodávku, tak pojď. To ne. Jo. Tady je. Kurva. Kde? Tak už není. A zvoní každý nový auto. Mhm. Nic moc. Tak mi se líbí, ale jak to bylo. Až brutálně. Hodně k tomu PDMku, prosím. Jo. K tomu jakýmu teďka? K tomu klasickému. Ty ale moc to nejde. Na to, že tohle cap? Právě, že to zrychluje strašně pak. Jde to 200 v základu. Teda. A se zadu tam zeď, já tam mám zaparkovanou dodávku. Dobrý, tak mám oči furt. Já mám taky oči. Že je nějaký jeblý? Já mám normální oči. Jedem zpátky. To si děláš, prdel. Párně jde pimpové, kde byl. Tak někam ty zbraně musím nasolit, že jo? Už jdem zpátky k Kubu. Tam jede, tak to je jako, to si kůř, ale. Ale ti pleskat. Kurva, kde to má kufr, pičovina? Doktora má. Ty vole. No to jo, kámo, to je vole. To je hodně po píči, kámo. Ty můj osobně pak koupím ještě pro Clashko jeden. Já jsem od někoho vypasoval gunu, to co? Buď rád. Ne, to co? Já nevím, a už asi mám dlouho u sebe. Akorát nemám ani nába nic. Lidu, co stresuješ? Ale ty ženský jsou tady nějaký velký, ne? To jsou všude. Jak tady takhle velký nebyly nikdy? Tak mají podpatky, že jo? Mají podpatky, no. A jo. Kam běží? Aneto. Nemůžu si povskočit. No, ne asi, vole. Ještě je tam taker. Oni přistávají, vole. Kde přistávají? Nevím, tady ne. Nevím, co dělám, tamhle dělají, vole. Nevím. Může střelit. Jasně. Fakt. Ty ledvinky, jak vždycky... Ty ledvinky jsou dobrý, jo. Jo no, vždycky když nastartuješ, jak to tam problikne červeně. Co dělá ta likvitera do píče? Když jo, Lupínku, že jim jebe. Hele, jo, já musím koupit klobouk. Však neměli. No tak, někde jinde. Hele, tady nějaký vietnamský obchod tam budou mít. A je to levný. No, nazdar. Mám klobouk. Má klobouk. Co tam máš za nabíječku? Tak mu dej. Ty mu dej, na. Jakou okay. Nabíječku, vole? Tu červenou vlasou, ten na tebe kouká celou dobu. Eliote? No. Idiote? Já jsem idiot. No. Robi takto. Děkuju. Uvu? Cože? Uvu, robi takto. Koho? Uvu, robi takto. Jo, okay. Jo, už tam někdo dělá. Okej, to je frajer. Hezky. Dobrý. Můžu mu dát i ty brýle, myslíš, že nespadl. Ne. To jsem nechtěl. Jenom jedno. Tak ne. Neklobouk je lepší. Že jo, taky se mi to líbí víc. No. Jo, to ne. No. Posunu bokem. Prostě. Dobrej. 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 Racha, sedej kurva. Sedej. Sedej. Najednou lidi začali sem jezdit. Klasa. Hele, na kolik může být tak velký tlumič? Na dlouhou. Ty chceš, no takhle. Tohle je sama to schání, je to teďka těžký sehnat. No, kolik to může stát? Hodně. Plácni. Chvíli to nemá skoro nikdo. Plácni. Ty vole. Jenom ten tlumič samotný. Jo. Yeah. Kolik myslíš, že se prodává krátký? Co jí tak zeptám? 100 litrů, já to vím, kolik se prodává. Tak beru, tak to vynásob tak 4x víc. Mám nabídku za 300 litrů, dva dlouhý tlumiče, každý za 300.
můžeš ho prodat podle mě za 500, to je v pohodě. Mám mu zavolat, teda vezmem to. Pane Barney, dobrý den, kde je ta tiskovka, prosím vás. Jo, to já nevím, to řeší pánové, kteří tam jsou v tom money saku, tak se ptejte jich. No tamhle, toho bába, to řeší. Jo, díky. Už mají brýle, koukej. Ale tu černou vlasu piču, když takhle je dobrý, stavl normálně, kdykoliv budeš štít. Tak já můžu zavolat, že vezmem ty dva tlumiče, ne? Ty vole, já potřebuji tlumiček, jak jsou. Někdo prodává. Ale to je na dlouho. Aha, já. Na krátkou ti seženu od i toho cuklině, 100 litrů, jeden. Jo, tak já to klidně vezmu. Dobře, tak já jim pak klidně napíšu. Zdravím. Okay. Zdravíčko, já bych vzal ty dva tlumiče. Jo, jako teď? Klidně teď, ale chtěl bych to stáhnout do 50 litrů dolů, už budu brát oba. Takže 250 jeden. Dobrý, tak to by šlo. Okay. To se dohodnem. Okej, okay, okej. Okay. Na jakém postelu, nebo kde to uděláme? No a můžeme klidně na vní garáži, tam vzadu pod tou střížkou. Jasný, tak jo. Pohodě, tak za dlouho? Jste to v hotovosti? Tak dlouho. A můžu tam i za 5 minut klidně. Tak mi dejte 10 minutek. 10 minutek, takže no. 20-10. Srastám, jo? Přesně tak. Ok, a chcete to v hotovosti, nebo stačí na účet potom poslat? To stačí na účet. Ok, tak jo, tak zatím. Zatím. Si uděláme bočku u Italu. Děláme, no, protože jako ti řeknu ještě... Dáme to zatím hovnu, že jo, ty dlouhy, a můžeme aspoň přeprodat. Za 250 nám se za jeden, to je holda jedno. Kleši, pod mě tě mrdne. Já skáču, přísahám. Jako ve službách. Ne. Podívej se na aplikaci. Barney. Na přímo 19, na poslední e-mail, 19. Co to je za týpka? Nevím, co je to za týpka. On to zvládl na třetí pokus a potom se to tak, kde najde apku. On ti nám se napsal, kde najde apku, to je dobrý. Hele, všichni na vilu, hned, okamžitě. Tak jsem mu napsal na apce. Brat auto. Eli, kde seš? A nech mě řídit. Si děláš srandu, ne? Ellison. A pracuje tady dole. Čau. Asi v uvůčku vevnitř, hledám ju. Eli? Pomerančový. Jak tady paní obsloužíš, tak přijeď k nám, jo, na vilu. Jasný, pojedu. Tak jdem. Ta Helena letí za náma, když tak. To jsi udělal. Jdou láska, furt běží za bárnem. Kopnou do holeně. Můžeš už si nasednout, Tony, vole, trochu spěcháme. Jo. Mám běhat furt. To je v pohodě, ten já. Jo takhle, já bych ji právě když tak sejmul. Ne, ona se ptala, jestli budeme na koně dneska. Ne. Asi, můžeme potom klidně. No já v 9 musím pryč. Jo tak to mrdá pes. Já letím do Evropy. Stali jsem. Kde ta helikoptera za náma? Nevím. Nebo jede vol letí. Netuším. No a pro nás sluje nás ale. Jde, prdele. Jebe. Mám vytáhnout kanu. Ne. Je to, že mám jít do prdele? Ne, helikoptera, že známe letí jak piča retardovaná. Jo. A Simpson vyhrál to autem. Jo. Ale to neznám, Simpson, jenom Barta Humra. A dědu. Taky. Můžu mu dát za náma letí helikoptera do píči. Já nevím. Já bych nasadl na vlak. Pěkný. Tak my jdeme jenom normálně domů, že jo? To je jedno. Já postřelil mi to jedno. Dej mu gumu. I ty helikoptéře gumu. Vrtulu jí dej. Ty, já myslím, že když střelíš do zadní vrtulu, tak by měli paparazzi. Spadnout dolů, no. Pak letí ale za náma. Když jak projdu kolem vily, no. Jo, letí. Tak mu zamáváme, než... Ale nemají ze nás žádný podezření, tak jdeme zaparkuj tam. Ať klidně sletí ten na heliport, hnedka dostanou jednu zmrdí. Jo, ať tam přistanou. A kaši, vole. Jedu na výst. Takashi. Nevím, furt jde za náma. Oni jdou za rejt. Naši vily. Prvé, momentálně se nás jsou přespět do vozidla. Proč? A nějaký důvod určitý? Mezděn mám důvod později. Já chci slyšet teď. Dobré, jste podezřeli z prodávání drog. Z prodávání drog? A kde? Počkat, vypadáme k Halie. Uvu kafe, já Uvu kafe vlastním. Proč bych tam kurva prodával drogy do prdele? To je normální. Nevím, musíme to prověřit. Já prověřit to musíte. Kde jste? A, jak Halie. No tak jakoby nic prověřila nebudete, jdu dovnitř, na sklo. Na sklo. Haló. Venga, tady jsou. To je mrda.
Jdem na gauč. Venku. On je tady, vole, že jo? Já si jdem můžu. Já už tam jedu, čekám na Lupina, kurva. Že prý jsem prodával drogy, kámo. Máme drogy nebo co? Poplň na tvůj pozemek. Můžeš tě říct. Hej, člověk jsem tady kalbu udělal. Pojďte, máme tady trhače. A nemají povolení ani, hey, ne? Tak on ti přistal na heliportu. Nemají, to není můj heliport. Ne? Nemůžu být barát. Podle mě to je tvůj. Jo, patří týhle vile. Jo? Kde je vůbec dneska Chris? Nevím, kde je Chris, podle mě ještě spinká, vole. Piču, milion zaměstnanců a nikdo tu nebývá. Tam pak. Ještě tady ani auto nemám. Chceme se spýtať? No. No. No, takže pri Ovo Café jsme mali nahlasenou predaj drog. Tam máte no, majitele vpravu. Ano. Kdo? Já jsem majitel. Jste majitel? Ano. Mm-hmm. Já jsem byl v tom modrým bávu. Chci mi prosím vás předložit nějaký doklad o tom, prosím vás. To dokázali... Doklad o tom, že vlastně můvůčko, nebo chcete doklad o totožnosti, stačí? Stačí doklad o totožnosti. Je mi zlé. To vaši sekuritáci tamhle. Já jsem povídej. Driving license chcete taky? Jo, čo bych se kurťá, ty vole. Driving license. Ticho, ticho, trvá, trvá. Čo? Pozitivní. Andrew zamával. Ty debil. Ticho. Nevšimejte si jich. Ano. Můžete se přesachovat jak idioti. No tak ono s tady těma asi nejde nějak jinak zacházet s tím, že jsem pomyslel, že prodáváme drogy, vole. Že si přijdou na pozemek. To byly určitě ti černoši nás nahlašovali, kámo, ti jak tam řvali jako pizza. Cigáni. No, jak tam odjížděli v tom, že o ti tři, jak měl tu roušku na sobě. Jo. S tou, jak se jmenuje? Sanetou. Ty vole, Aneto, ty debile. Co? Co, tvoje ex? Ne, vůbec kámo, ale tu nebudu mluvit na ní ani já. To je prostě poliční romská... A chápeme se. Mhm. Bojovnice? No, cash by to ano. Dobré. Vrátím ID kartu. Děkuju. Nech sa páči. Nevíte, kdo to tam z nich bol, lebo akože bola vás tam obrovská skupina. Hele, šéfe, byli tam tři černoše. To bych bral jako podezřelý, možná prodej drog. A bylo tam jako spoustu lidí, já nevím. Tam jako se najednou sešlo jak 20 lidí, co jsme odjížděli. Je tam ještě moje snowbanka, ta je tam za pultem. Myslím, že tam usiloval zrovna tři lidi. A v barokovější bylo další, tak 4-5 aut. Takže, jako nevím, já ty lidi neznám. Oni tam chodí se najíst, občas dělat bordel. To si děláš píču země, ne? Jo, to je tam moje snowbanka mimochodem, o které jsem mluvil. Děkuju lásku, že jsi mi nabural do auta. No, prej jsme prodávali drogy v Vůčku. To jsme neřekli. Ne, to jsme nepovedali, len... No, u Vůčko chci prodat, vole, už na to nemám nervy se o to starat. Ten malej, to je ten dealer. Náš trhač. Ne, tak píčo, máme milion zaměstnanců, nikdo tam vůbec není. Já to mrdám. No, tak je povyhazujeme, nabereme někoho dobrý aktivnější. Mrdáte, jdou análu, vole, zmrdy. Co takyho Christose? Ten jsem slyšel, že je dobrý barman. Christose no, nejlásku. Tak my se vám rozprávíme za komplikace. Aby tam někoho bylo, ale... V pořádku. Dneska je to nějak blbne. Mějte se krásně, ale jste v pohodě, Nikča, tak to tam... Za komplikace polaďte pejska. Myslím ty, co tam jako bývají dílky. Za komplikace polaďte pejska. Tady nekouše, to klobouku. Nebojte. Nekouše, no. Ještě ne. Štěně. Musíte tam říct Kulohrys, ale... Jmenuje se Kulohrys. A když je kousne, tak co? Tak jako jeho jméno? Kulohrys. To bude bolet. Mohl si ho náhodou vyzapisovat na MRPD včera? Byl no. Tak můžeš, je to tvoje. No vůbec. Zase nebojte malý psa, ne? Mám zlé zkušenosti s psami. Mimochodem, víte, že se přistali na soukromém heliportu? To je spoplatněný. $5,000 to stojí. Přistání na mým heliportu. To je můj heliport. Můžete se nespýtat, že vám to nevadí. Jo, takhle. Vadí. No, mějte se. Vyletíme radši, máte to. To by bylo. No, co jsem dělal. Tyve, ještě, že si musíme mít třeba gram metamfetaminu, že? No, ty vole. To bylo dobrý, no. No, nenechal jsem se problém, musíme teka, vole, se s tím, vole, zatačme to. Právě, že dostaší, že jo. No, on je to plný, že jo, ta steš. No hele, pánové, převlíct, jdeme nakoupit tlumiče na hlavní garáže. Dva dlouhý tlumiče, jeden za 250 000, jsem to usmluvil.